přešít rozbitý zip u kalhot, vyšít ubrus a nebo si dokonce vyrobit doplňky z korálku. Dříve běžné domácí práce dnes stále častěji svěřujeme profesionálům a platíme jim za to nemalé peníze. Pro ty, kteří by se to chtěli naučit, je určen klub Jehlička. Každý čtvrtek se scházíme od 15:30 do 17 hodin, což je tak akorát, aby děti dlouho do toho nekoukaly, protože přece jenom ty oči bolí z těch korálků. No a jinak se střídáme, je to jeden týden vyšívání, jeden týden korálkování, třetí týden šití. Do klubu, který funguje už třetí rok, ale samozřejmě chodí nejen děti, ale i dospělí. Někteří jsou tu krátce, někteří zase od úplného začátku. Lektorka Anička je spokojená, že se návštěvníci kurzu už hodně naučili. U šití nikdo plnou účastnic vlastně neumělo na šicím stroji, dneska už šijou. Takže naučili si ubrusy, který lemovali, aby prostě záložka byla z obou stran. Pak si ušili tašky přes rameno, pak si ušili kapsáře i s různýma kapsama, aby prostě toho, aby uměli našít i kapsy. Teď teda momentálně děláme kosmetické taštičky. Klub Jehlička se schází v Nízkoprahovém centru aktivit městské části Praha 19 u zastávky Bakovská. Žádné kurzovné se díky podpoře radnice neplatí.